No vážení přátelé, já vás zdravím z Čingda. Chci se jenom tady pochlubit jednou zajímavostí. Dostal jsem hlad, je zhruba 9 večer, takže jsem se šel, vyrazil do ulic najít něco k jídlu. Tohle to je tradiční čínský, vlastně říkají tomu barbecue. A jsou to různý pochoutky na tyčkách, kousky masa, slepičí srdce a takovýhle věci. Já jsem si dal něco za 13 juanů s chlebem, přepočtu to bude nějakých zhruba 50 korun. Tak uvidím, co z toho bude. Protože je trošku zima, tak to sežeru tadyhle v tomhle stánku, kde tady jsou nějaký milí lidi, jenom ukážu, kde se sednu.